Odvodnění hřbitova začíná. Taneční klub oslaví 50 let. Knihovna otevřela po nákladné rekonstrukci. Sokolovská trojčata šla poprvé do školy. Na jaře letošního roku byl na Chebském hřbitově vydán zákaz pohřbívání. Státní správa tehdy reagovala na špatnou situaci s odtokem vod. Nicméně vzhledem k současným podmínkám a určitě také díky investicím na odvodnění, které město již realizovalo a ještě realizovat bude, je v současné době již umožněno, aby se opět začalo pohřbívat do země, čili podle informace z odboru životního prostředí od 1. září 2009 je tento zákaz zrušen. Doposud byly práce soustředěny na novou část hřbitova za hrobkami, kde byly uloženy odvodňovací dreny. Další etapou bude napojení na čističku odpadních vod. Tato investice bude poměrně drahá, protože to musíme odvést v podstatě přes pozemky do vzdálenosti zhruba 1 kilometr. A to budeme realizovat letos na podzim z prostředků, které jsme získali jako město za zřízení německého vojenského hřbitova. Zatím se voda musí odčerpávat, protože se z položených drenů stahuje do míst, kde bude odtoková stoka. Ta bude vést podél ulice Nižně Tagilská. Do budoucna bude možné napojit na tento odtok i starší část hřbitova. Vždycky se hůř dělají odvodňovací drény v místech, kde jsou vlastně hřbitova, který funguje, než v místě, který jsme nově sanovali, ale bude to umožněno a předpokládáme, že ty investice budou v budoucích letech. Nicméně ono je možné, že díky odvodnění té nové části hřbitova, která je vlastně výš, dojde ke zlepšení podmínek i v té staré části. Letošní úpravy za zhruba 10 milionů korun umožní podle slov vedení radnice realizovat další případné investice po částech podle aktuální potřeby. Jeden z nejstarších chebských zájmových klubů, taneční ATK Standard, slaví v letošním roce kulaté jubileum. Oslavy a doprovodné akce budou probíhat až do konce letošního roku. 1. září roku 1959 založil tehdejší taneční mistr Josef Zelenka, tady založil klub a vlastně existuje 50 let bez přerušení. Součástí oslav by měla být i výstava s průřezem života klubu, dokumentace dosažených úspěchů i fotografií a článků v dobovém tisku. Vybrány by měly být jen ty nejdůležitější. Archiv klubu je rozsáhlý. A všechno to vyvrcholí vlastně 28. listopadu v kulturním středisku, kde bude vlastně setkání členů bývalých a současných. Klub má v databázi kontakty jen na asi 300 členů, přitom jich klubem prošly tisíce. Ten, kdo by měl zájem se setkání zúčastnit, stačí, když kontaktuje taneční klub. Nejlepší by bylo, kdyby napsali na mailovou adresu, to je moje adresa, já jsem Vladimír Hána, takže vl.hana@centrum.cz a tam se jenom přihlásit, že byli členové, my si je dáme do databáze a všichni určitě ty pozvánky potom dostanou. Taneční klub má posledních 20 let i svou líheň, kterou je taneční škola. Odsud mohou děti přecházet do klubu, který je pouze pro starší 16 let. Celkově mají oba taneční soubory okolo 150 členů. A máme všechny vlastně kategorie. Máme v dětských a v juniorských kategoriích je nejvyšší třída B. Máme samozřejmě, protože je to D, C, B, takže máme všechny kategorie od D po B. A v hlavních kategoriích je D, C, B, A je nejvyšší republiková, ale pak můžeme ještě někdo M-ko takzvaný, to je vlastně úplně nejvyšší a ve fotbale bychom to asi přirovnali M-ko jako reprezentant, jo. Takže máme všechny kategorie i mezinárodní. O dalších podrobnostech výročních oslav bude více známo během měsíce září. Po dvouměsíční horečné práci byly nyní zpřístupněny rekonstruované prostory Chebské knihovny pro dospělé čtenáře. Investici ve výši 1,5 milionu korun zaplatilo město a 100 tisíc přidala knihovna. Celé léto jsme tedy prováděli rekonstrukční práce, řemeslné práce všeho druhu. To znamená, že jsme dělali nové podlahy, omítky, pokládali se nové rozvody, elektriky, počítačová síť. Byl také vyroben nábytek na míru, přesně
vlastně pro potřeby půjčovny. Podlahy bylo nutné opravit mnohem důkladněji, než se původně předpokládalo. Rozdíl ve výšce byl na některých místech i 12 cm. Změn doznala také samotná knihovnická činnost. Museli jsme vymyslet i trochu jiné knihovnické metody a postupy, nově vytřídit knihovní fond, přeznačit ho, seřadit ho, protože od 1. září je naše oddělení plně automatizované, to znamená, že katalog zmizely lístkové katalogy a všechny záznamy knih jsou na počítači. O tom, jak postupovat dále v rozvoji chebské knihovny, se povedou diskuze. Knihovna má nyní po několikrém vyřazování okolo 160 tisíc svazků knih a 2600 dospělých čtenářů. Musíme nejdřív si nechat zhodnotit stav, do jaké míry je nutné rozšíření knihovny z hlediska fondu, to znamená podle toho, abychom potom pokračovali v dalších krocích, buď tedy s možnou uvažovanou přístavbou k této budově, anebo tedy nějakým zracionálněním provozu. Podle vedení města bude také nutné posoudit havarijní opatření ohledně oken a fasády. Já si myslím, že se budeme určitě snažit, protože právě toto výročí 100 let a zároveň 950 let města Chebu si myslím, že je pro nás nějakým závazkem a já přesný objem neznám, ale odhaduji ho, že jsou to řádově miliony korun investic. Budova chebské knihovny patří do městské památkové zóny a tak bude nutné další úpravy konzultovat s památkáři. Úterý 1. září bylo pro mnohé děti prvním školním dnem. Mezi tisíci z nich se na svůj velký den vydali i trojčata ze Sokolova. Klárka, Filip a Robert Doubkovi nastoupili na první základní školu v ulici Pionýrů. Oba rodiče doprovodili děti do stejné třídy, je to 1. A s paní učitelkou Michaelou Čermákovou. Zajímalo nás, na co se děti těší nejvíce. Já se těším. Na kamarády. Taky na kamarády. Poté se děti usadili do lavic a poslechli si spolu s rodiči první informace. Prvňáčci dostali pamětní list a mohli si zazvonit na zvoneček. Tak a zazvon si, že jsi opravdový školák. To všichni slyší. Zazvonili si postupně všechny děti a tak se dostalo i na Filipa Doubka. Tak si k tomu tě všichni vidí, tak. Celkem 24 žáčků 1. A prožilo první den ve škole a nám nezbývá, než jim popřát vše nejlepší a hodně zdaru při zdolávání prvních kroků v učení. O víkendu oslavilo město Kinčberg 777 let od svého založení. Historické slavnosti začaly v sobotu v 15 hodin kostýmovaným průvodem městem. Král s královnou a se svým doprovodem spolu s hudebníky, šermíři a kejklíři měli cíl na městském sportovišti. Tam se poté odehrály další akce, koncerty a vystoupení. Návštěvníkům byla k dispozici dobová krčma, stánky s občerstvením a tržiště. Další záběry přineseme v některém z dalších vysílání pořadu bez komentáře. Sledujte bližší info na našich stránkách www.zapad.cz. Sokolovská radnice přichystala v rámci Evropského dne bez aut akci pro všechny cyklisty. V pátek 18. září se koná cyklovýlet okolo města. Sraz účastníků je v 17 hodin před budovou městského úřadu. Trasa povede po cyklostezkách na Michal do Starého sedla a Královského poříčí. Cíl bude na koupališti, kde se uskuteční další program od 20 hodin. Bude lampionový průvod, opékat se budou špekáčky a v letním kině se promítne film Ropák. Lampiony a špekáčky budou zdarma pro všechny cyklisty.